Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Česká vláda oznámila, že za výbuchem muničního skladu ve Vrběticích v říjnu 2014, při kterém zahynuli dva čeští občané, stáli dva agenti ruské vojenské rozvědky GRU. Minister Hamáček vyhostil 18 ruských diplomatů, Moskva reagovala vyhoštěním 20 českých diplomatů. Na tuto diplomatickou krizi a její potenciální důsledky pro česko-ruské vztahy se dnes v dobré zprávě podíváme s bývalým, velmi nedávným ministrem zahraničí Tomášem Petříčkem. Dobré ráno. Dobré ráno. Ještě avizuji, že toto téma plánujeme v dobré zprávě diskutovat s dalšími politicky aktivními osobnostmi, například s europoslancem Alexandrem Vondrou. Ta situace je bezprecedentní, respektive je bezprecedentní, nebo má podle vás nějakou analogii, kdy se naposledy v české diplomacii řešila krize srovnatelného rozsahu? Pro Česko je to skutečně situace bezprecedentní. V evropském kontextu by bylo možné to přirovnat k pokusu o otravu bývalého agenta Sergeje Skripala v Salisbury ve Velké Británii v roce 2018. Ale i tady bych viděl, že ten rozsah této subverzivní aktivity, akce ruských tajných služeb je mnohem větší a to veřejné ohrožení mohlo být mnohem rozsáhlejší, vzhledem k tomu, že se jednalo vlastně o subverzní akci proti muničnímu skladu. Takže to možná skutečně nemá ani obdobu v posledních letech v celé Evropě. Je tedy v paměti českého národa něco podobného, co se už někdy řešilo, nebo jak daleko bychom museli jít do minulosti? Já nechci zabíhat daleko do minulosti, ale skutečně taková operace cizích tajných služeb na našem území určitě v polistopadových dějinách naší země nemá obdoby. A ta reakce, která následně přišla v podobě vyhoštění 18 ruských diplomatů, osob, které naše tajné služby označily za spolupracovníky ruské kontrarozvědky a dalších tajných služeb, je zcela na místě. Vy jste, myslím, celkem nenápadně, ale přitom postřehnutelně zmínil, že pro Česko je ta situace bezprecedentní. Máte tím na mysli, že tedy pro druhou stranu, tedy pro Rusko, to není tak neobvyklé? Já jsem přesvědčen, že to, co se stalo ve Vrběticích a to, co odkryly naše tajné služby, pouze zapadá do širšího schématu, jak fungují ruské operace tajných služeb na území Evropské unie, potažmo států Severoatlantické aliance. A zapadá to do celkového schématu, jak Rusko využívá asymetrické hybridní nástroje k například zasahování do demokratických procesů. Používá to ale také k likvidaci nepohodlných osob. To se stalo ať už na území Německa, pokus byl na území Bulharska. A skutečně to je jakoby širší schéma, jak ruské tajné služby prostě v Evropě operují. Bývalý ředitel britské rozvědky MI6 John Soros tvrdí, že evropské státy mají přehled asi o desetině agresivní aktivity ruských tajných služeb na svém území. Co by to tedy znamenalo? Jak si máme představit těch zbylých 90%, kde by se ta aktivita projevovala? Tak pokud máme třeba již doloženo, že ruské tajné služby stály za několika likvidacemi nepohodlných osob, ať už opozičníků nebo lidí, kteří prostě působili v oblastech, kde nebyly pohodlny ruskému režimu. Otrava Sergeje Skripala, to, co se stalo ve Vrběticích a další, prostě například zapojení do kybernetických útoků, tak lze očekávat, že ty operace budou podobného charakteru, akorát nejsme schopni potvrdit, že za nimi stojí ruské tajné služby. Zároveň ještě tady jako třeba uvědomit si třeba roli Ruska v oblasti dezinformací, zasahování do demokratických principů a procesů uvnitř Evropské unie. Tady to není skutečně jenom o amerických prezidentských volbách, kde již bylo potvrzeno, že Rusko se snažilo ovlivnit jejich výsledek. Myslím, že i v Evropě opakovaně bylo upozorněno na to, že Rusko stojí za některými zásahy do ovlivňování veřejného mínění, do demokratických procesů u nás.
Vztah k Rusku je v české společnosti polarizujícím tématem, možná i v souvislosti s podzimními volbami do sněmovny. Jaký kontext podle vás tahle kauza dostane? Já bych k té první části otázky zmínil, že si myslím, že otázka Ruska vlastně je polarizující pouze pro část české společnosti. Pro naprostou většinu české společnosti myslím, že naše vztahy s Ruskem nejsou zase tak zásadní. Asi je tady snaha najít si nějakou nečernobílou pozici, polohu, ale skutečně to je tak možná 20-30% českých občanů, které polarizuje otázka Ruska, ať už jedním nebo druhým směrem. Takže já bych skutečně nepřeceňoval význam Ruska v české politice. Takže... Ale to, co se tady odehrálo, tak může být přece jenom zásadní s ohledem na to, že řada těch názorů, které poukazovaly na zájem dělat politiku všemi a my z azimuty, mít možná stejně daleko do Berlína, Bruselu, Paříže, jako do Moskvy, se ukazuje, že vlastně nebyla založena na nějakém čtení reálné situace, ale možná na fikci, na idealizaci Ruska, protože Rusko přece jenom prokázalo, že je připraveno podnikat akce na území nejenom České republiky, ale dalších států Evropské unie, které myslím, že do moderní Evropy 21. století nepatří. Zkusím to, o čem jste teď mluvil, lehce zobecnit. Rosatom už byl vyřazen z tendru a Dukovany, ale přesto tak jako tak dostavbou Dukovan vznikne nějaký další mezinárodní vztah České republiky k tomu dodavateli. Tak, jak se o tom mluvilo ve vztahu případně k Rusku, znamená dostavba Dukovan, i když byl vyřazen Rosatom, nějakou potenciální hrozbu pro českou demokracii, pro český stát, ta přílišná vazba na toho dodavatele? V případě se bude jednat o dodavatele, který nemá vazbu na autoritářský režim, tak ta rizika jsou minimální. Na to právě upozorňovaly bezpečnostní služby, na to upozorňovali naši bezpečnostní experti, že ta rizika vyplývají především z možné vazby dodavatele klíčových technologií na vládu cizí mocnosti na třetí stát. A tudíž vlastně tu možnost, že bude ten dodavatel sledovat nejenom ekonomické zájmy, ale i politické zájmy. V případě demokratických států tak se neobávám toho, že by to znamenalo nějaké ohrožení. Stále jsou zde možní partneři, ale to už bude na dalších krocích, které musí vyhodnotit česká vláda. Mimochodem, definitivně tedy o dostavbě bude s největší pravděpodobností rozhodovat až příští vláda. Co jí tam čeká? Já jsem přesvědčen, že by to nemuselo být, pokud dnes už panuje shoda, že bychom neměli oslovit Rosatom na až rozhodnutí příští vlády, kdyby byla zde šance ještě před volbami dosáhnout shody napříč politickým spektrem, což nyní vidím jako větší pravděpodobnost a větší šanci, tak by ten projekt se mohl posunout dříve než po podzimních volbách. A z mého pohledu by to bylo dobře, protože jakékoliv zpoždění v takto zásadním projektu by znamenalo, že se dostaneme třeba do problémů v oblasti zásobování elektřinou českých domácností a českého průmyslu. Vraťme se k tomu, že se té nějaké zahraniční mocnosti pokouší ovlivnit demokratický systém v České republice. Jaký k tomu je důvod? Jaký z toho mohou mít prospěch? Zaprvé zde dlouhodobě sledujeme snahu některých autoritářských států především narušovat jednotu demokratického společenství, zejména třeba Evropské unie, Severoatlantické aliance, tím, že právě ovlivňují demokratické procesy a vlastně debatu uvnitř jednotlivých členských států. Tak, aby třeba zde vznikaly tendence, které budou naopak chtít dezintegrovat tu společnou euroatlantickou komunitu. Ale také je to třeba za účelem toho, aby měli zde k sobě blízké politické zástupce, kteří můžou pomoci při prosazování ekonomických zájmů, při hledání cest k prosazování politických zájmů třeba v mezinárodních institucích. Podívejte se třeba na chování Číny, kde se snaží ovlivnit
to, jak některé státy vystupují na mezinárodních organizacích, na půdě mezinárodních organizací, aby třeba ta kritika nebyla tak silná, když přijde na témata jako jsou lidská práva či jiné otázky. Když se teď pustím do takové malé sociologické spekulace, ty zájmy vnějších mocností a jejich vliv na českou společnost, není to teoreticky tak, že kdyby Rusko a Čína neexistovaly, že bychom si potřebovali nějaké takové Rusko a Čínu sami vytvořit? Možná máte pravdu, ale také je potřeba podívat se na to, co se skutečně děje. Pokud vidíme, že za kybernetickými útoky stojí často skupiny, které mají podporu, ať už přímo nebo nepřímo, například tajných služeb cizích států, tak to úplně není možné je takhle bagatelizovat. A ukázalo se to v průběhu loňského roku. Otázka třeba kybernetické bezpečnosti není jenom o tom, jestli nám někdo si přečte pár e-mailů nebo možná stáhne si nějaké dokumenty. Dnes je to o tom, že prostřednictvím kybernetického útoku můžou cizí státy paralyzovat kritickou infrastrukturu, mohou paralyzovat lékařský systém nebo zdravotnický systém, a to je rozhodně něco, co suverénní stát si nemůže nechat líbit a musí na to reagovat. Mluvili jsme o bezprecedentní diplomatické krizi v souvislosti s výbuchem ve Vrběticích. Vidíte, jaké důsledky může mít tahle krize třeba pro, už jsme naznačovali tu vliv na českou společnost, ale třeba pro český biznis, tedy v jiných oblastech než v diplomacii, v politice? Já jsem přesvědčen, že biznis často není úplně propojen s politikou a podle mě bychom měli chtít, aby politika biznesu mohla maximálně pomáhat, ale nezasahovala do něj a nebyla podmíněna. A biznes nebyl podmíněn politikou. A pokud tomu tak je, tak to samozřejmě také naznačuje, jak vlastně k nám přistupuje ten cizí stát, pokud i třeba ekonomické vztahy jsou podmiňovány tím, jak máme kvalitní politické vztahy, zejména pokud se týká otázky, kde často to není náš problém nebo ta věda není na naší straně. Ale pokud se třeba budeme bavit konkrétně o Rusku, ano. Já bych samozřejmě potřeboval zdůraznit to, že v některých oblastech Rusko je významný trh pro české firmy, ale obecně nepatří mezi ty nejvýznamnější ekonomické partnery České republiky. I takové Nizozemí, které je mnohonásobně menší, tak je třeba z pohledu investora v Česku za mnohem významnějším partnerem, než je Ruská federace. Z dlouhodobého hlediska bych naopak usiloval o to, abychom snížili závislost třeba na dodávkách energetických surovin ze států, které se k nám chovají takýmto způsobem. To je otázka nejenom přechodu možná k jedné energetice, ale také rozvoje obnovitelných zdrojů jako čisté varianty a také bezpečné varianty, protože nejsi závislý na dodávkách fosilních paliv od rizikových dodavatelů. Když to tedy shrnu, tak váš předpoklad je, že na český biznis nebude mít kauza diplomatická krize a ten výbuch ve Vrběticích, tedy iniciovaný ruskou vojenskou rozvědkou, dopad? Nemyslím si, že to bude mít tak zásadní dopad, jak možná někteří straší. Já jsem přesvědčen, že tam, kde ten biznis je oboustranně prospěšný, tak tam bude probíhat bez ohledu na politickou situaci. A ono to platí i ve vztahu k jiným státům, že i když třeba politicky to trošku vrže, tak tam, kde je to oboustranně přínosné, tak ty obchodní vztahy se navazují dále, protože je to něco, co přináší ekonomickou prosperitu, přináší to možná i nějaké plnění širších ekonomických zájmů obou dvou stran. Takže to není podmíněno nutně jenom politikou. Že některé ty vyjádření, že bychom neměli řešit bezpečnost a měli se čistě koukat na ekonomickou stránku věci, si myslím, že popírají dlouhodobě logiku toho, jak funguje mezinárodní obchod. Tam, kde to je potřeba, tam běží bez ohledu na politiku. Na závěr, jak se těšíte na neděli? Na vyjádření prezidenta Zemana? Tak určitě budu čekat, co prezident Zeman občanům sdělí, co bude jeho poselství v této situaci.
Trochu mě samozřejmě překvapuje, že to trvá týden od oznámení nových skutečností o tom, že zde ruské tajné služby podnikly de facto akt státního terorismu, i když možná to byla náhoda nebo nehoda, ale prostě to už nic nemění na podstatě věci, zemřeli přitom čeští občané. A to, že hlava státu si nechává takto dlouhý mezičas k nějakému vyjádření veřejnému, skutečně vyvolává řadu otazníků. Ale určitě se budu těšit, co nám pan prezident sdělí. Říká v dobré zprávě Tomáš Petříček, bývalý ministr zahraničí. Děkujeme za váš vstup do dobré zprávy a naslyšenou. Děkuji, naslyšenou a hezký den. Končí dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.